tak první utkání playoff, začátek si myslím, že nebyl špatný z naší strany, první třetina byla vyrovnaná, nebyla z naší strany špatná, ve druhé třetině jsme z toho vypadli, z toho tempa, byly tam zbytečné fauly, které to ovlivnily. Ve třetí třetině už jsme se do toho těžko dostávali, udělali jsme chybu, kterou soupeř potrestal a pak to zase bylo ovlivněno těma faulama a bylo to těžké dotáhnout, podbarala výborně. A nic jsme nepodali nějak jako velice optimální výkon. Tak hlavně musíme hrát s pukem, musíme si k tomu asi sednout, řekneme si, podíváme se na video a vypíchneme ty chyby, které musíme zlepšit. Fajn život, fajn Zlín.